Jsme v jednom z mnoha dietních kurzů, kterých je po celé Americe spousta, neboť tam žije mnoho obézních lidí, čili vyžraných tlustých prasat. Tak, dnes se pokusíme o něco zcela odlišného. Mohu někoho poprosit, aby sem někdo dobrovolně přišel a řekl nám, proč jste tak nechutně tlustí? Ano, Tony, hlásil jste se, tak kdybyste sem laskavě přišel, můžete? Džuch, už se valí. Jen klid. Dobře, tak. Tony, vy, a jistě vám nevadí, když to řeknu, jste jeden z těch úplně nejtlustších, co tu máme. Někdy mám docela potíže obsáhnout vás i periferním viděním. Tony, kdy vaše potíže s váhou začaly? No, začalo to už ve škole. Měl jsem vždycky trochu přes váhu a děti se mi posmívali. A čím více mi smáli, tím více mi jedl. Asi uniková žravost. Je to ďábelský kruh, že, Tony? Je. Ano. Ňam. Jo. A jak vám děti říkali, Tony? Jak vám nadávali? Bagoun. To nebylo hezké, že? Říkali mu bagoun. Bagoun tlustoprt, ne? Ne. Neříkali bagoun tlustoprt, bagoun tlustoprt? Ne. Ne, jenom bagoun. Jo. Čuně? Ne. Prase? Ne. Prasípec! Ne. Ne. A spuchlina? Ne. Ne. Boteklina? Jednou. A vyžraný sádlo? Ne. Ne. Jo, Barry White? Ne. Ne, nejste černoch, že? Ne, není černoch. Jen bagoun. Prosím, vepř? To už jste říkala. Aha, má někdo nějaký nápad? Ne? No tak. Ale s vámi není žádná legrace, takže bagoun. Jo, říkali mi jenom bagoun. No. Říkali mu jenom bagoun, tak mu říkali všichni bagoun, nebo snad ne, co? Bagoun. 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 Bagoun s panděrem. Hej, bagoun. Jsi tlustej, jsi bagoun. Jo. Děti bývají kruté. A co učitelé, jak vám říkali oni? Nikdy mi nenadávali. Určitě ano, ale ne před vámi. Nechte ho už bejt. Prosím, promiňte, co jste řekla? Nechte ho bejt. Ne, zopakujte to. Nechte ho bejt. Ještě jednou. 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 Nechte ho bejt. Nerozumím vám ani slovo. Ještě jednou. Nechte ho bejt. Ještě jednou. Nechte ho bejt. Ještě jednou. Nechte ho bejt. Ano, je 8:45, ano. Tak, kde jsme skončili? A jistě. Jsi tlustej! Bagoun! Podívejte, takhle byste s ním neměla mluvit. Taky nejste moc hubená. Jo, Ještě jednou. je pěkně sprostá. Jo. Jak vám říkali ve škole? Mně říkali Marjorie, samozřejmě. Nebo krásná Marjorie. Nebo oslnivá princezna. Už se vraťte na místo, prosím. Bagoune!